Roudnické Husovo náměstí se tento pátek, tedy 19. června, změní ve středověké tržiště skejklíři divadlem a středověkou hudbou. Akcí, která začíná v 17 hodin slavnostním zahájením, si město připomíná šestisté výročí úmrtí mistra Jana Husa. Program pro všechny věkové kategorie bude připraven až do pozdního večera a všichni jsou na něj srdečně zváni.